kadeřníkem už jsem dobrých 10 let. Na práci mě nejvíc baví, že není monotónní, že se to můžu vlastně po každý trošku přizpůsobit a udělat de facto úplně jinak. Mám rád spíš klasiku, dalo by se říct. Hodně mě baví vlny na strašně moc způsobů, nebo de facto po každý nějakým způsobem dodat tomu účesu nějakou plasticitu. Já jsem původně byl přijatý na uměleckou školu, a tohle to se stalo, že jsem se šel nechat ostříhat právě na školu, kde jsem potom vlastně působil, s tím, že mistrová, která se potom stala mojí mistrovou, slovo dalo slovo a já jsem se ze dne na den rozhodl vlastně na základě toho, jaký jsem viděl schon kolem toho, co se všechno děje, že se stanu kadeřníkem. Takže bylo to ze dne na den, úplně spontánní rozhodnutí. Já jsem takový puntičkář, takže dalo by se říct, že s většinou mý práce si dávám hodně záležit a vlastně ve finále to, že je to třeba složitější, tak to mě na tom asi nejvíc baví, složitý práce. Hodně mám rád čepice, klobouky, takovýhle věci, pokrývky hlavy, ale samozřejmě není to o tom, že bych neměl vlasy nějaký, ještě mám, ale mám to rád, je to vždycky takový jako... Do určitý míry se tak jako schovám za ten klobouk, ale na druhou stranu je to takový jako vyjádření se, možná doplněk jenom. Rád chodím do přírody teda, to se přiznám, že to mám hodně rád, jako hory a takovou turistiku. A teda v neposlední řadě, poslední rok fitko a spíš taková jako takový vyčištění hlavy, dalo by se říct. To lidi v mém okolí říká, že jsem hrozně ukecanej, i když teda já si myslím přesně pravý opak, ale myslím si, že takový zdravý přístup, anebo teda v mém případě já jsem hrozně otevřený a hodně upřímný. Možná pro někoho až moc, kor v dnešní době asi je to možná fajn. V klientech se snažím najít jejich nitro, aby se vlastně zjistilo, jaké oni vlastně opravdu jsou a aby to vlastně ve výsledku šlo k její osobnosti, k tomu vlastně, jaká ve finále ona sama je a jak se cítí. Moje mínusy jsou určitě, že jsem až moc upřímný a až moc jednám na rovinu.